Já jsem si pro vás připravil přednášku, tedy o suchu, o tom, čemu je dobrá voda v krajině a jak bychom měli o tu krajinu pečovat, aby té vody nějak neubývalo. Takže tady zmíním takový jako základní informace o té vodě a potom bych se věnoval tomu, co nás nejvíc vlastně v Česku trápilo letos a zmínil bych otevřený dopis limnologické společnosti, protože vlastně díky tomu se mladí, protože si nás tedy pozvali do rádia a nějak se to sešlo. A na závěr vám pokusím se zodpovědět tu otázku, jestli nám hrozí sucho. Začnu vlastnostmi vody a jejím významem pro život, protože to všichni víme, všichni potřebujeme pít, zaléváme zahrádky, vodu určitě potřebujeme v různých podobách a ta voda je dost unikátní sloučenina, protože ona je to jednoduchá sloučenina, tady vidíte, co se dohodli, že budu radši ukazovat, tady vidíte jako jednotlivý molekuly vody, které jsou takhle přesně čárkovány, takzvaný vodníkový můstky, pěkně propojený. A to je unikátní vlastnost, která dělá z vody právě tu vodu, která je kapalná mezi vodem tání a vodem varu. A na rozdíl třeba od syrovodíku nebo od amoniaku a zároveň má vysokou tepelnou kapacitu, jo, to je to, co dělá z vody takový ten termostat v té krajině, která nám jako ochlazuje tu krajinu a nepředřívají se nám ty rybníky a podobně. Jo. Pak teda zároveň nám to umožňuje, nebo ta voda dělá jakousi stratifikaci rozprostření v těch hlubších nádržích, znáte to z rybníků, občas se ohřejou u hladiny plavete a pak se pospadíte na dno a pak vás skoro zebou nohy, vlastně rybníků už to skoro neznáte, protože v těch už se dneska nedá vlézt, ty jsou už skoro plný těch synic. No a pak je to teda to teplo tání, stupeňský teplo tání a podmínky, který nám vlastně vždycky dodá nebo naopak uvolní tu energii, čili dělá to klimatizaci. A co je úplně skvělá vlastnost vody, že když stuhne, když je zlý ten led, tak pěkně plave po hladině. Jo? A tím pádem nám ty nádrže nezamrznou, to je taky strašně důležitý. A kromě toho je to pláž rozpouštědlo. To znamená, že se v tom dobře rozpouští různý soli a především různý živiny pro rostliny a pro vodní organismy a podobně. To je zásadní vlastnost pro to, aby vůbec mohly rostliny vylézt na souš. Jo? Protože oni potřebují ty živiny dostat prostě kořeny, ty rostliny v rozpuštěné podobě. Jo? A k tomu by potřebujeme taky, aby právě pršelo a aby prostě jsme měli teda nějaký jiný ekosystém, než tady vidíte tu poušť například. Jo? Čili ta voda zásadním způsobem vlastně umožňuje transport látek ve všech prostředích, ve vodě, ale především i v té půdě, v těch terestrických suchozemských ekosystémech a ovlivňuje tím pádem produktivitu, jestli tam naroste hodně biomasy nebo málo. Jo? Máme tady dva takové příklady biomů, který jsem kdysi měl tu čest navštívit, tady máte amazonský prales. Vidíte, tam je to prostě zelený, biomasy spousta, ještě se na tím dělají mráčky, každý odpoledne zaprší. To je úplně ideální stav, i když někomu to může vadit, že má všechno furt mokrý. A na druhé straně máte nějakou poušť, to je myslím namibijská poušť, kde teda té vody je hodně málo. A teprve, když jako tam je nějaká vlhkost, tak ty rostliny si vytáhnou od toho ty živiny. No a samozřejmě nám voda tvoří oceány, jezera, řeky. Ty řeky ještě plní takovou tu funkci, že vlastně transportují, mají tu energii genetickou, transportují tou krajinou, nějaký jako rozpilují, případně my ji využíváme kdysi na nějaký ty vodní mlýny, dneska máme tu ty vodní elektrárny. A za tohle všecko může voda, bez té vody by tohle všecko nefungovalo. Jo? Ještě k tomu snad přistupuje potom to, že ta voda jak teče z toho kopce dolů, tak nám nějak tu krajinu modeluje. Případně i ten ledovec, když ta voda zamrzla, tak to taky brousí a dělá ty údolí a vyhrabe ty jezera, potom když odstaje. Takže tolik teda jenom na úvod jsem na vás tak vychrlil, jaký je vlastně mnohý význam vody pro
teď se pojďme podívat na to, jak ta voda je na zemi rozdělená, jo? Blbě. Strašně blbě, jo? Planetě říkáme Země, měli bychom jí říkat voda, protože 3/4 povrchu jsou oceány a v těch oceánech je přes 97% veškeré vody na Zemi. Jo? Ty zbývající skoro 3%, ty jsou zase v ledovcích, pak něco je v podzemní vodě, jo? A tadyhle ty 0,3 promile jsou veškeré povrchové vody, všechny ty jezera, řeky a tohleto je dohromady takhle maličko a 1 promile je v atmosféře. Jo? Atmosféra je strašně málo a přitom to je vlastně to, ten déšť, ta distribuce té vody. Jo? Ta distribuce po té země kouli taky není úplně náhodná, někde prší hodně, tam jsou ty tropické pralesy, někde prší málo, tam jsou spíš ty pouště a prostě nějaký stepy v lepším případě. Ale my máme to štěstí, že žijeme v oblasti, kde prší tak akorát, jak si ukážeme za chvíli. Ale zdaleka ne celý svět to má takhle. Reálně vlastně nějakého 0,5% světových zásob vody, jo, jsou nějak využitelný pro potřeby celé civilizace, která v tuto chvíli čítá přes 7 miliard lidí. Jo. Takže kromě toho, že to je nerovnoměrně, vidíte to tady na té zeměkouli, tady je někde ta Sahara, že jo, a Arabská poušť a Středoazijský pouště tamhle vyčuhujou, jo, tak kromě toho, že je to nerovnoměrně rozhozený, distribuovaný ta voda, tak ještě jako ty lidi k ní mají různý přístup. To se bohužel teda projevuje v tom, že přes miliardu lidí žije vlastně bez jakýkoliv možnosti na více nezávadný pitný vody. Jo. 2,5 miliardy lidí nemá přístup k adekvátním hygienickým standardům, na kterým jsme zvyklí. Jakože třeba teda z toho teče pitná voda, nebo že máme nějaký vůbec splachovací záchody a takovýhle vymoženosti. O sprši ani nemluvím. Tyhle ty údaje, jak vidíte, jsou 10-15 let starý, ale ono to od té doby se moc nezlepšilo. Jo. Když si vezmete, jako co se stalo na Blízkém východě, na Středním východě od té doby, v Severní Africe, v Sahelu, jo, celý ty migrační vlny jsou často tlačený i suchem mimochodem, jo, nedostatkem vody v těch krajinách, kromě těch různých konfliktů. Jo. V podstatě skoro 2 miliony lidí každoročně umírají na různý průjmový onemocnění, denní úmrtnost dětí na nemoci přenosným vodou. Máte tady příklady denní spotřeby vody na obyvatele. Vidíte, že tak, jak je nerovnoměrná distribuce, tak je nerovnoměrná i ta spotřeba. Jsou tady takový ty civilizované země, jako Japonsko, Amerika, který mají 350 litrů. V Evropě jsme trošku umírněnější. V Česku jsme se dostali, díky tomu, že nám tu voda zdražila 100x za posledních 30 let, tak jsme se dostali někam na spotřebu kolem 100 litrů, což je tak akorát. Pokud teda teče z toho kohoutu ta voda, je to fajn. Jo. Ty subsaharské Africe někde na hranicích toho Sahelu, tam je ta denní spotřeba 10-20 litrů na osobu maximálně a to ještě si pro ní musí 5-30 km denně dojít z kanistry. Vstávají za tmy a za tmy se vracejí s tou vodou a vyměnějí si čeho vůbec uvažit a čeho se napít. Takže opravdu s tou distribucí to není jednoduchý. A další problém je, že 260 říčních povodí, nebo ještě víc, sdílí více zemí. Jo? Většinou se nejsou schopný dohodnout jinak než nějakýma zbraněma o tom, jak tu vodu budu využívat. Samozřejmě ty, co jsou víc na kopci, tak mají výhodu, že si tam postaví tu přehradu a ty dole na to doplácej. Jo? Akorát do týky, než se ta přehrada protrhne, jako se to stalo nedávno v Asii. A pak mají zase problém, že teče vody moc. Takže často se válčí. Celý izraelsko-arabský konflikt je hnaný kromě jiného nebo hlavně nedostatkem.
transportovat i na ty arabské území. Ale jak vám ukážu ještě, je riziková Střední Asie například velice, jo? Kolem Aralského jezera, to bude mít takový memento na závěr, pokud se moc nezakecám. V podstatě celá naše zemědělská výroba je strašně náročná. Jo? Tady máte příklady, 1000 litrů vody potřebujete na obilí, rýže spotřebuje mnohem víc, podívejte se na hovězí. Jo? Čím víc hamburgerů nebo těch dáte, sníte, tak tím víc vlastně jako vody spotřebovává. A už se dostávám teda k tomu vlastnímu, o čem bych měl mluvit, o tom suchu, nebo proč je sucho, nebo prostě jaký máme možnosti něco s tím udělat. Všichni asi si pamatujete ze školy, je velký a malý hydrologický cyklus. Jaký je mezi nimi rozdíl? Ten jeden nám přes tu atmosféru, přes to setinu promile, přináší vodu z oceánu. A ten druhý, to je to, co se tady odpaří a zase tady někde poblíž naprší. Jo? Čili jinými slovy, když v té krajině mám vodu, jako má šestá Amazonie, odpoledne se mi udělají mraky, zaprší, jo? A dobrý. Když tenhle ten malý hydrologický cyklus z nějakého důvodu přestane fungovat, tak si zaděláváme na problém, jak si ukážeme. Proč my tady na tom jsme relativně dobře? To se dá vyčíst z takzvaného klimagramu nebo klimadiagramu, se tomu někdy taky říká. A ten nám vždycky charakterizuje, jaký máme podnebí. Tady máme příklad pro Šumavu, já jsem ho použil proto, že ho mám zpracovaný a on nám ukazuje velmi pěkně, jak jsme na tom v našich podmínkách, řekněme Churáňova tedy, jo, je to z Churáňovské stanice meteorologický, dlouhodobý data, roční průběh teploty a roční průběh distribuce srážek. Jo? Dokud máme těch srážek takhle jako víc než teploty, je to bezva. V momentě, kdy jsme s tou teplotou byli někde v těch subtropech a lezla nám ještě víc nahoru, ta průměrná teplota a ty srážky se nám plazily někde tuhle, tak jsme v té oblasti, kde jako začínáme mít velký problém jako s vodou, jo? A máme tam tusté, máme tam polopoušť, něco takového. My naštěstí tady máme potenciál k tomu, aby jsme tu všude měli lesy zatím. Jo? Co se stalo v poslední době? My jsme si s tím trochu hráli. Stejný data, akorát jsme to rozdělili na období takzvaného normálního počasí do roku 90. To jsou ty plní. Jo? Když se to porovnáte, to není velký rozdíl. Jo? Tady podívejte se, jo? To se pohne jenom trošku. Jo? Hlavně to slezlo tady dolů. Tady bylo chladnic. Jo? A to teplo, to nám ženou ty poslední, tady je to dekáda, ale ono to jde furt. Za to jsme to zažili všichni. Jo? A v těch srážkách, tam vlastně jako v ročním průměru, ten roční úhrn srážek, ten se vlastně nezměnil. Ten je furt stejný. Co se změnilo, je distribuce těch srážek. Dřív jsme měli většinu srážek tady na jaře, jo? Pak byla nízký období, pak přišel sníh a tu Šumavu. Jo? Jenže ona nám v průměru na té Šumavě narostla teplota o víc než o stupeň. Jo? Ono se často stává, a zažívali jsme to několik posledních zim, kromě těch úplně posledních, že jsme tady měli teplo a ono teda na té Šumavě sice v zimě je dost ráže, ale deště. To znamená, že ono to zaprší a odteče. Jo? Letos jsme měli kliku na Šumavě, že nám to nasněžilo a zůstalo to tam. Byly sněhové výšky stejné jak na luční voudě v Krkonoších. To už dlouho nebylo. A ještě byl březen v Brazílii, tak to pěkně přimrz ten sníh a pak pomaličku odtával a zasakoval se do té půdy a do podzemní vody a bylo to bez hlavy. Což si docela užíváme, protože tahle mapa ČHMU nám ukazuje klimatický sucho, respektive ukazuje nám, kde byly normální průměrný roční úhrny srážek, a to je celá ta Šumava. Vidíte? A kromě ty Šumavy ještě pár dalších oblastí, jenže bachá to, tady jsou obecně na Znojemsku nízký srážkový úhrny vždycky, takže když už tam několik let je málo, tak měli na tom Znojemsku docela problém. A jinak celý Česko, jo, má nějaký větší či menší deficit. Jo? Někde chybí čtvrtina srážkový úhrnu, někde chybí polovina. To je jako dlouhodobý srovnání úhrnů.
když se na to podíváme v detailu, jaká je intenzita sucha, tak se nám to tady začíná červenat mnohem víc. Tady máte jakousi stupnici, tam, kde je to nejčervenější, jsou extrémní sucha, výjimečný sucha, červený, oranžový je výrazný sucho. Jo? Mírné sucho je taková ta okrová a to žlutý to běžně jako šlo. A to ještě furt není to nejhorší. Tady máme kumulovaný stres. To je to, co se nám nasčítalo za celý letošek. Byly vedra, nepršelo, pršelo jenom někde. Helejte, a podívejte se, Šumava. Bez problémů. Šumava má jako do 10% nějaký deficit jesly. A jeseníky a beskydy. Jo? Čili to jsou ty tři oblasti, kde letos v letě, když pršelo, tak pršelo. Jo, na té Šumavě, když jsme jezdili v letě na Šumavu, někde tady byla spálená zem v srpnu, už to tady bylo všude žlutý, celá krajina listí opadávalo, někde prostě za kumulovým směrem dál na tu Šumavu, najednou se to začalo zelená ta krajina, co bych si uvědomil, že tam ty pastviny jsou normálně zelený, že to vůbec není jako tak spálený, jak tady dole. A tohle ten efekt měli naštěstí teda na svědomí ty, neříkám každodenní, ale občasní srážky. Jo? A všichni, kdo mají chalupu na Šumavě, tak říkali, že chodí normálně na houby, že tam houby rostou. Jo? Tam si tohleto docela pěkně dosvědělo. A bylo to díky tomu, že ta Šumava měla dost vody. Vltavou i Otavou teklo dost vody. Celý rok tyhle ty dvě řeky byly sízní, na rozdíl od mnoha jiných v celém Česku. A tady to máme ještě jinak vyjádřený, je to takzvané půdní neboli zemědělský sucho, čili všude, kde je to světle zelený a dožlutá, tak je problém, tam už začíná být nedostatek vláhy pro rostliny, pro zemědělskou výrobu, jo? Čili vidíte, že to je laotr celý Česko, zase s výjimkou těch třech pohoří a ještě trošku Krkonoš, kde ale tam teda nemáme ty hlavní zemědělské oblasti, že jo? Tam teda ta půda byla nasycená dostatečně. Takže tohle to jsou všechno data, které si můžete najít na tom odkazu na intersucho.cz, kde tyhle ty mapy jsou k dispozici. Zase jiná mapa ještě z hydrometeorologického ústavu, aktuální informace o vodnosti na tocích si tam můžete najít. Podotýkám, že jsem to dělal připravovaně někdy začátkem října, takže už jako trošku mezi tím zase zapršelo, ale ono teď se to zhoršuje, protože furt čekáme na ten déšť. A podívejte se, modrý je dobrý, jo? To je 100% až 150%. To máme tady v Horšově, v Budějcích. Jo? A pak je ještě tu nějaká říčka, ale to je všechno. Ty žlutý, světle žlutý nebo bílý, ještě jsou dobrý, jo? Tak to je horní Vltava, jo? Zase tady to pak teda Labe, jo? Ale to Labe je díky tomu, že právě s tý Šumavy, tou Vltavou celý rok teklá voda a navíc ještě původní Vltavy na té kaskádě tou vodou to nadršovalo. Jinak by ten hladový kámen v tom Děčíně se objevil mnohem dřív a doteďka by tam chodili pěšky, nepotřebovali by žádný most. Ještě můžete říct, no tak máme podzemní vody, budeme čerpat podzemní vody. Tak tady to máte, všecko, co je oranžový nebo červený, tak je pod normálem. Až silně pod normálem. Jo? Čili zase vidíte, že kromě těchto pár oblastí, většinou nějakých horských, jo? Tak všude ani ty podzemní vody nemají dostatečný už dneska zásoby. Jo? A ty se snadno přečerpají. Prostě tam ta zásoba není. Ale pořád vidíte z toho týží. Jihočeský oblasti vychází docela dobře, aspoň ta jižní půlka. Čili máme leckde asi trochu narušený hydrologický cyklus. Souvisí to s tím, že jsme tu krajinu odlesnili. Známe to už staří Římané a staří Řekové a prostě leckde se tomuhle tomu došlo. Dochází k takzvaný desertifikaci. My naštěstí tady tak daleko ještě nejsme s tou desertifikací, jo, ale jako k té krajině se nechováme úplně dobře. A my jsme si to jako limnologická společnost, jako hydrobiologové lidé, kteří se zabývají tou vodou, vodními ekosystémy, tohle to uvědomili, tak jsme letos
hned z kraje roku v prvním pololetí připravili takový otevřený dopis, kde vlastně upozorňujeme na to, že ten problém nejsou ty přehrady, nebo že nás nezachrání ty přehrady, když nezlepšíme retenci vody v té krajině a nepodpoříme vlastně ten malý hydrologický cyklus nějakým způsobem. Všichni na tom můžou pracovat, zemědělci, jo, a jako výstavba přehrad si myslíme, že úplně to jako nevyřeší. Mělo to docela jako ohlas, protože jak bylo furt sucho, tak prostě média na tohleto rádi vytahovali a neustále jsme dávali nějaké rozhovory. Já bych jenom v krátkosti vám tady na tomhle obrázku ještě ukázal vlastně tu klimatizační roli, tu ochlazovací roli té vody. Jo. Podívejte se, všude, kde je rybník nebo nějaký les, vegetace, jo, tak je to relativně chladný. To jsou ty modrý tóny, jo. Všude, kde je to zrovna nějak čerstvě pokosený nebo zvoraný, jo, nemluvím o tom asfaltu, o ty silničce, tam se to hrozně přehrývá. Jo, tohle jsou snímky z termokamery, je z jednoho článku kolegů z Třeboně. Takže tady vidíte, že opravdu ta vegetace je strašně důležitá. Jo? A co my jsme udělali za poslední 30 let? My jsme spousty zemědělské půdy pustili na výstavbu nejrůznějších průmyslových zón, těch suburbií, jo? Prostě těch městeček kolem. Všechno jsme to vyasfaltovali, vybetonovali, má to prostě plechové střechy, rovné střechy a prostě ono se na to celý ta krajina pěkně přehřívá. A čím teplejší krajina, tím víc ten vzduch stoupá nahoru a tu vlhkost, která tam ještě ráno byla nějaká karosa, tak on to odnese a odfoukne to někam pryč a my o tu vodu přicházíme. Čili tohleto si myslíme, že s tím je něco třeba dělat, zvětšit tu retenci vody v krajině. Jo. S tím souvisí stav našich půd, který není dobrý. Živočišná výroba je hovězí někde na desetině stavů, skotů, jo, u prasat je to taky asi, já nevím, 30% stavů, které byly před 30 lety. Čili my nemáme vlastně organický hnojiva, doháníme to minerálními hnojivy, jo. Každý gram organický hmoty v půdě znamená, že ta půda zadrží o 20 litrů víc. Jo, čili když dneska chybí v té půdě organika, navíc se neorá, protože je to drahý a spotřebuje to hrozný nafty, ona ta půda jak je utužená, tak se musí jako víc tý nafty, že jo, do toho traktoru nalejt, aby to utáhl. Jo, takže oni radši neorají vůbec, jo, a ten traktor je čím dál těžší, jo, ta půda je utemovaná, takže když zaprší náhodou, tak to vypadá takhle, jo. Tady nahoře vám to smeje všecko a tady dole máte potom louži, když se vydáte směrem na Honňany, na Dasnej, tak tam vám většinu roku, pokud prší, v letě letos to nebylo, ale jakmile v září trošičku zapršelo, už tam zase jsou ty louže, jo, prostě to je průšvih. Když pak zaprší moc, no tak jsou z toho ty bleskový povodně, jo, a v ledenicích mají vodu a bahno ve skletích a na návsi, jo, protože jsou v dolínku a nad tím všude pěstují tu kukuřici, jo, a prostě pak máme ty globusy a jiný ty nákupní centra, že jo, kde se to taky přehřívá, tam prostě necháte auto a pak prostě se nemůžete do tomu volantu ani pomalu, když tam přijdete volantu, jo. Jednou tam možná nějaký stromky vyrostou, ale moc jich tam není. Jenom taková ukázka, to naštěstí není z našeho regionu, ten rybník je z Jižní Moravy, Mušlovský rybník. Jo, takhle vypadal v dubnu 2018, letos v dubnu, na jaře. V květnu, za měsíc, půlce května, půlce června, půlce července a v půlce srpna. Ne, to se vyvařilo. To prostě, ta voda jim zmizela, jo, když máte vedro, praží vám, jo, máme zvýšené teploty, letos jsme měli enormně vysoké teploty, jo, a ta voda není, tam prostě na Jižní Moravě nepršelo prostě od jara, je to nebeský rybník vlastně takovej, jo, který nemá žádný povodí, nemá možnost tam nějak napojit, tak moc se jim prostě vyvařilo. A stejně bychom dopadli s těma přehradama. Jo, když neprší, tak prostě ty prázdné nádrže nás nespasí. Jo. Čili my musíme, proto my jako apelujeme na veřejnost a na politiky, aby jsme pro Boha už začali něco dělat s tím zemědělství. Tam je zachovaný ten
les. Jo? A v lesnictví nakonec taky do určitý míry. Ty lesáci dneska taky sami ukazují, že třeba listnatý les zadrží, ta půda v listnatém lese, protože má víc organiky, tak zadrží mnohem víc vody, než v tom jehličnatém lese. Jo? Ale naštěstí teda už vyměněný ministr zemědělství Milek, že jo, porád chtěl pěstovat ten smrkový les, protože ten se přeci nejvíc prodává. Takže to jsou všechno takové ty drobnosti, které si můžeme poskládat z nich tu mozaiku a hlavně snad by zadrželi tu vodu, tak jako to funguje na té Šumavě. Jo. Další problém, který je spojený, jsou s tím špatným hospodařením v té krajině je, že je všude nadbytek živin. My tam máme všude spoustu fosforu především, a kde je fosfor, tam se radují sinice. Pak to vypadá, takhle to vypadalo loni v srpnu na hektáři. Letos to bylo trochu lepší, protože prostě to leto mělo jiný průběh a ty sinice se po podivu neradovaly. Bylo jen asi moc vedro. Rybářům máme ten projekt nějaký na rybníky, říkám pro Boha, hlavně tam nedávajte ten hnůj. Protože tím si akorát podpoříte spotřebu kyslíku. Ne, tohle je rezervace Brbenský rybníky v květnu letos. Jo, každou cestou, kterou tam mohli zajet, tak tam hnoje smrdy. A tvrdí, že v rezervaci nehnojí. Obrázek si můžete udělat sami. A pak se stane to, co na nesmí. To jste všichni zaregistrovali, tu kauzu. Přesto tu mrýky, jo? Proč? No, je to národní přírodní rezervace, podotýká. Ptačí oblast, jo? Mají tam nařízený sníženou rybí v obsádku, stát jim za to platí újmu. No, co udělal nájemce? Nasadil tam ryb jako do plného rybníka, i když na jaře neměl dost vody v tom rybníce. Spolíhali na to, že naprší. Ono nenapršel. Světě dís, jo? Bylo sucho, takže voda ubejvala, viděli jste ten mužlovskej, jo? Byla vysoká teplota. Čím vyšší teplota, tím menší rozpustnost kyslíku. Jo? To, co se vám rozpustí při 10 stupních, to se vám, toho se vám rozpustí při 30 půlka, ani ne. Jo? Čili málo kyslíku je horko, všechno víc dejká, hlavně ty mikroby, hlavně to bahno, hlavně ten hnůj, co jsme tam na jaře udělali. To všechno respiruje, dýchá, spotřebovává kyslík. No a pak jednoho dne v srpnu ty zelený psinice a zrasy, ty v noci totiž taky dejchají a žádné kyslík v noci neprodukují. Ten produkují jenom ve dne, když svítí a je fotosyntéza. Tak jednoho dne v noci prostě se kyslík vyčerpá a ryby mají dost. Jo? Takže to je potom příčina toho, proč ten rybník odejde. Máme vodárenský nádrže, my máme tady zase na jeho obrovskou výhodu, že tu máme ten Římov. Všichni ho pijete asi, jo. A je to skvělý, dokonce i v roce 2003, když bylo taky velký sucho. A na přítoku to vypadalo takhle hnusně, jako na tom Bechtáři, jo. Tak u té hráze to furt vypadá dobře. To je ve stejné době oceného hráze, jo. Navíc díky výzkumům mých starších kolegů tam je postavená taková to odběrové zařízení 40 metrů nebo 40 metrů, který má ty okna v několika hloubkách a může se brát ta voda z té hloubky, kde je zrovna jako nejlepší, nejčistší, nejsnáš upravitelná a moc to nestojí. Jo? Čili nemusí se brát ta povrchová nebo ta bezkyslíková urna, ve které je pak rozpuštěný mangán na železe. Jo? Čili to je výborný. Mokřady samozřejmě nejrůznější tu vodu nás zadržují. A co se děje na té Šumavě? No, tvrdili nám na jaře, že to je tragédie, že ten kůrovec to sežral a je tam poušť. Světe div se, poušť tam nebyla, neuschla Šumava a ani neschoří. Jo, jak tvrdili někteří. Šumava rozhodně nevyschla, ani v roce 2015, ani letos. Vltava, promiňte. Jo, máme tam, parky tam dělají program revitalizace mokřadů. Teď začíná Life for Myers, obrovský projekt, ve kterém se mělo přes 2000 dalších hektarů zaslepit, aby se to vrátilo. Tak to je ta krajina. A pak máme ty města. Co se dá dělat ve městě? Dešťovka určitě, stavit tady nový barák, jednoznačně udělat si tam nějakou retenci. Jinak co nejvíc se snažit dělat zasahovací pásy, kde to jde, oddílnou kanalizaci, aby nám to nehrklo všechno na čistírnu, když zaprší. A hlavně podpořit tu
klimatizaci, zelené střechy, zelené fasády. Jo? Tady máte stránku www.zelenestrechy.info, tam se můžete podívat, co všechno se dá dělat. Myslím si, že pro města by to mělo být už dneska samozřejmost, a že bychom měli chtít po těch našich samosprávách, aby prostě takovéhle věci se ve městech podporovali a dělali. Čili my musíme k vodě se chovat jako k trvalé udržitelnému zdroji, neplýtvat, neznečišťovat, chránit. Jo? Samozřejmě pitná voda musí být pro všechny, u nás prostě je to standard a celkem bez problémů si myslím, že jsme schopni ho dodržet. Ve městech bychom se měli snažit jako tu situaci zlepšovat a snažit se, aby ty naše vody měly co nejlepší nebo dobrý ekologický stav podle rámcové směrnice o vodách. A k tomu rozhodně nepatří to, že budeme budovat kanál Dunaj Odrahové. To je úplně proti smyslu rámcové směrnice o vodách, protože to zničí ty vodní ekosystémy. A jako takový memento si dovolím na závěr, jak to s námi dopadne, když ještě chvíli budeme pokračovat v té nešťastné trajektorii, kdy nebudeme o tu zemědělskou krajinu pečovat. Aras jezero mělo původně takovouhle rozlohu, bylo to třetí největší jezero na světě, na plochu. Ještě v roce 77 skoro většina byla vodní hladina. A jak šel čas? 87, 96, 2006, 2010 a 2014. Tohle z něj zbylo. A to ještě ty kazači, protože s těma Uzbekama není řeč, oni prostě furt tam pěstují v té poušti bavlnu. Tak ty kazači tady udělali nějakou asi 20-metrovou nebo tak nějak vysokou přehradní zeď, aby ta voda z té Syrdary se nevsakovala tady do těho písku. Jo. Takže a tam je problém. Tam brzo o tu vodu asi začnou bohužel válčit. Jo. Protože to jezero, dokud bylo takhle velký, tak se z něj odpařila spousta vody, udělalo to mráčky, fouklo je to pravda až na ten Altaj a tyhle ty Čanša, ty pohoří. No a tam to vypršelo, vysněžilo a zase to Amudarjou a Syrdarjou doteklo zpátky. Takhle to tam fungovalo. No, takhle si to pokazili a to ještě nestihli tam otočit ty sibiřské řeky, jak měli v plánu. To naštěstí nestihli. Takže to je asi všechno. Abych vám odpověděl otázku názvu, nám tady zatím nedostatek vody hrozí, jak jsem se snažil ukázat, ale vodu bychom měli šetřit. Já vám děkuji za pozornost.